Papežská kolej Nepomucenum hostila v těchto dnech formační program liturgie města Říma. Vede nejen k poznání římské bohoslužby, ale také k růstu v modlitbě a v lásce k církvi. Letní školu liturgiky zakončila mše svatá a liturgie hodin. Liturgie města Říma je týden určený pro zájemce o hlubší poznání naší bohoslužby. Chodíme po římských památkách, po kostelích, baptisteriích, katakombách a ukazujeme si, jak na těchto místech vyrostla bohoslužba, kterou my máme v našich domácích kostelích. V předchozích dvou letech proběhly dva ročníky tohoto týdenního kurzu, byly určené pro mládež, protože ale letos mládež měla zahraniční setkání s papežem Františkem, rozhodli jsme se to letos nabídnout dospělým. Příští rok možná, že se vrátíme zpět k mládeži, možná, že dospělým nabídneme obvyklý tradiční kurz letní škola liturgiky v České republice. Během tohoto týdne pouze ale nepovídáme o liturgii, nejsou to jenom přednášky, nebo můžeme říct procházky s přednáškami po významných místech v Římě o liturgii, ale zároveň velmi podstatnou součástí je to, že liturgii slavíme. A to jednak formou denní modlitby církve, tedy formou modlitby breviáře, kterou zpíváme a potom samozřejmě společně slavíme Eucharistii. Eucharistii slavíme v různých bazilikách tady po Římě, a to právě v těch, kam se nedostaneme během přednáškových okruhů. Zároveň se snažíme přivítat nějakého hosta z Vatikánu, což byl otec Marek Durlák, který pracuje na Kongregaci pro východní církve.